krkem. Mám pokapaný ještě. Zlatý letiště, veď? Zlatý florbal. Čau, kluci. Že je termika. Proč nevítáte jako já?
jo, ty jsi tam běž do něj. Už ho bete. Nemocnička.
pamatuju hory. Kapka má teď adresa jako průměr, no něco ještě řek, no. A všichni jako jo, jo, ale nevím, co si ti věděl. Po nás chtěli, tloušťku, molekuly, vole. Jako mám počítat tloušťku, molekuly, vole. Vezmeš kapku, máš její objem, no. Nějak jako známej, je skleš to na vodu. Ale podle toho, jak velký ti to udělá kolo, tak si to změříš a z toho objemu a z toho kola A borec nabušený tam v té větíčku. Přihlásil. Přijím to všechno jinak. Ale, jak mu to vítá. No, nám, máme to elektro. A on nám poslal jako odkaz, no, on to s náma ani nestihl probrat všechno. A to já nám ukazoval. To tady máme tady přestalo. A on říkal, tady máte odkaz na videa. Teď to máš 25 videí po hodině a půl. A to se nejenom jako zkouknou, ale naučit. No, jasně. No, my jsme měli analýza a vizualizace dát. Jo. Přišel frajer, který jsem zjistil pak někde na internetu, že dělá nějaký support. Tak jo, tak já, ty vole, jenom týden, mě trvalo, než se to natáhnu na matle. A týden, než jsem načet ten soubor. A jsem ten soubor načet. Říkám, tohle přece není ekát dělat. Tak pak čtu líp a ono je to nějak, ono to je EKG, měřím nějaký krizový podmínek. Takže vole, frajer to má na začátku takhle a ty konci už asi spí, nebo nevím. Jo. A ty máš zjistit, jak dlouho to je měřený. Takže jsem zatím tam, že jsem to natáhl doma. Ty vole, tohle já mám nervy z tohle. To je takový žužlání. Mně se to líbí, že musíš jako to být pečlivej, reagovat na ty změny toho směru. Já tam půjdu mezi vás trošku rozčařit vzdu. No, pojď se, jak to vysoko vyhodí. To musíš trošku víc, no. Musíš to žužlát, podívej, jak to hezky žužlát. Žužlám, ale nevím, kterým směrem to nosí. Já to taky nepoznám, buď v klidu. Ty vole, tak já už jsem asi dožužlal. Já taky, já budu přistávat. No, ty vole. Hele, a vy tam máte nějaký jako ultra rychlý servo v tom nadspaní, nebo jak to máte? No vidíš, jaký dělám rychlý pohyby kniplem. No mám železný. No. No jako na ten kombat bys měl mít nějaký jako... Kovový, co? To byla na spánu. Jo. Je debil, když to stavím, tak to slepím, jako... To bude záběr diskuzní kroužek. Na Čičově. Vevnitř, co jsou ty přepážky, tak ty, i ty byly vlepeny. Takže já vyndal řezák, ten bodlamovák toho řezáku. A takhle jsem to tam strkal na pinzetě. Pak jsem si teda vynadal a když jsem tam dával tu říčku, tak jsem zvlátil jenom To je viď, život na budě. To je špatný, velký špatný. Pojď! Jak vždycky člověk dělá ty záklony, jako že tomu pomůže. No. Teď to akorát táhne. Ještě asi tady počkám na mistra žužlu. Na mistra vylizovače svalových nerovností. Či vole, to bych šel do toho.
No asi počkám na vítr. A to mi žeský tyhle ty zatáčky, já nevím, kdyby to spadne. Takže je to tak lítá furt. Kdo umí, umí, je? A kdo neumí, ten se dívá. Dělá to letá do celu. No, to házím a hodím to domů, třeba. No, a já tohle neumím přesně, vole. Sorry. Kdyby to spadne, třeba. Mám proletět mezi tebou a mnou? Jako mnou a tebou? No. Ne, děkuju. To jde snadno. Vyšel z toho spoj. No málem jsi ti jako učesal teďka. No tak já jdu pryč. To víš, to jsou bojový. Takhle já se samozřejmě můžu zmrzačit i sám doma. Nemusíte mě zmrzačit uprostřed přírody a táhnout mě do lookoutu. To není ono. Tohle ten foťák, než si uvědomí, že chci něco vyfotit, tak vždycky někdo uteče ze záběru. Tak to bych mohl vyzkoušet nějaký tady ty chytrý režimy, ne? Sakra, tak projdu, ne? Bolí. To chytil. On tam měl ruku. On si tam dal ruku chybně. Si tam blbec dal ruku. On nechtěl dopadat jak Libor, podívej. No jo. Ten je odvážný. Tam nejdu teď. Ten si to uží. Tyho, on to chce vyžužlat. No, ale se mu to asi povede. No, ale se mu to povede. Libor, teď to vůbec jako neduje. Neduje, no. Vůbec. Ale tomuhle to duje. Na stavné nervy. Já nevím ty zatáčky, mi to vždycky padá. Asi jsem moc pomalý. Musíš jít tom, ona musí jít dost jako to, akty rychlá, no. Je souboj! Teď nahoru.
měl labret ze spoda, to by čuměl. No, kouká pěkně. Lopas! Šuptám. Mikrot! Šuptám. No a už to začíná. Už to začíná. Nálada začíná být bojová. Nejhorší je, že ty oči jsou fakt pydlovochtivé. Ztráta bodů prostě. Poslal kolbo proti zemi. Když už nevěděl, co to je.